Často rád vzpomínám na chlapecká léta v Záhornici, kde jsem hrával bojovně špačka, klekal u oltáře a naléval víno páterovi omších v záhorském kostele. Nejrychlejší hráč na návsi, kapitán kluků dolní vesnice. Tam jsme dovedli najíždět se stříkačkou k ohni, i když nehořelo. Nebyli to však záhorští hasiči, kde jsem si našel svůj vzor. Skok vysoký jsme cvičili přes dvoje navázané šle. Převrácený výmyk na jednoduché, z násady klopatě upravené hrazdě. V té chvíli jsem byl nejšťastnějším klukem v Záhornici. V létě na Jadranu viděl jsem na moři vlny sletového nástupu. V plné melodii hlasu vln, které se tříštily o molo a skaliska. A z Jugoslávie jsem se již vrátil s pevnou kostrou této práce. Stojíme pevně, připraveni s novou silou za lepší příští své drahé vlasti i bojovat.